Tak samozřejmě z Plzní, která disponuje fantastickým kádrem a je to nejlepší mančaf u nás, tak bychom před zápasem ten bod asi brali, ale myslím si, že možná jsme se zasloužili ty body 3, kdybychom využili nějakou šanci, hlavně v první půli, tak jsme mohli sahat i po vítězství. V obě byly nebezpeční a v obě donutili Hrušku k dobrému zákroku a pak jsme tam měli víc takových závadů a nebezpečných šancí, ale bohužel jsme to tam nedokázali dotlačit. Tak oni samozřejmě jsou to dobrý hráči a když jim necháte prostor na breaky, tak prostě vás ohrozí, ale s tím rizikem jsme do toho šli a dneska hrála dobře obrana, takže jsme jim nedovolili skórovat. Tak štěstí, já si myslím, že čím víc prostě odehrán zápasů, tak tím ta naše hra se zvedá. Dneska to ocenili diváci, kterým strašně děkujeme za podporu a je vidět po těch prvních zápasech, který jsme absolutně nezvládali, tak my se prostě zvedáme a já doufám, že prostě v těch dalších zápasech budeme budovat už naplno. Myslím si, že bylo důležité zvládnout ten minulý zápas a prostě jsme furt ve hře a jsme optimisticky naladěný, protože máme 4 body za 2 zápasů a teď budeme prostě chtít budovat naplno a doufám, že nenecháme Baník padnout.